libereckého obra, ten základ, toto nejlepší českého modelaření, co se týká vzduchu. A 4 roky tento model stavěl. Já vím, že ten kolektní model, který jsem já nevím, já byl nemám nastané, ten kolektou byl vyráběn v Lech-Monovice. Originál v roce 1991 výrobní číslo, dokonce tady máme pro aerovodopody. Svého času byl postaven pojemný rozpočet a nějaký obrazovka. Aero zhubil